Čau, lidi, je to zpátky Jura škola 5 a co to je Jura škola 5 a Flexek a Jura škola 9 a hrajeme náš World War a dneska bychom se chtěli někam vydat a proč máme záchod o takový další věci, protože jsme natačili 40 hodinový video, který se ale nějak porouchalo, takže to video prostě není. Takže jo, proto prostě. Asi, jsme to tady zkoušeli asi třikrát různý ty videa, ale vždycky se nějak porouchalo. Nic tady takže nepřibylo akorát záchod, na který můžete se fkem prdět, což je to dobrý. Vlastně tady nám přibyl akorát macerátor. Macerátor taky jo, nic tady. Moc. A pak nám tady přibyla ještě jedna úplně epická věc. Tady máme ještě pole a tady nahoře. A tady jsme šli do Nedru, jej! To je náš Nedr Porto. Takže vy jste to neviděli, takže tam ještě určitě na konci dílu půjdem. No. Jinak jak jsme tam byli, tak jsme tam našli i takový to vosí hnízdo. No. Teda vosí, to včelí. Tady je to, tady je tam náš kobolstone generátor, aby jsme furt nemuseli jít. Počkej, kde no. On ten strom kácí při naší cestě, dělá si srandu. Ale střední tě ne, musíš jít pak kácit nějaký jiný strom, ne tam to. To jsou naše stromy ozdobný, tam ty stromy jdi kácet. Tam ty no, tam ty někam pryč. Dobře. Ale naštěstí ten minulý díl, který se nám nepovedl, tak nebyl zás nějak OP. Mm-hmm. Prostě tam my jsme jenom těžili, proto máme tady takový tak ty rubinové věci, aha, spíš ten meč. A jako kdyby, tak jsem vám spadl dolů. Těch rubinů máme jako docela dost, ale... Ale v minulém díle se to, ale jako v minulém díle to, jak jsem tam cípl, kdyby... S tou lávou, tak jsem to takhle ukončil, že to mega naštvalo, takže jsem se vám za to omlouvám. A navíc ten minulý díl byl stejně takový divný, ten takový, co se nám nepovedl, protože on nám to furt padalo a bylo to takový divný, no prostě nic moc. Tak máme ještě tu naši krásnou televizi, na kvělačku můžeš tady ukázat kolik máme. Jo, Jorošku, tady máš brýle, ne? Jsme ti tady vygraštili. Tak ještě v tom minulém díle jsme našli další dia, takže už máme 4 dia, mé čestce, co tam jsou. Ale tu tam musíš vrátit. Tam byste balíčky. Tak jsem říkal, už jsme našli další jakoby ty dia. A tak ale mám všichni ty brýle, ne úplně. Svekerové. Svek. Jo, dobrý, nikdo mi ty... My v čestce, ty si hrát. Ty brýle máme čtyři teďka. Tak já já ti jdu vykraftit Ironovej pickaxe, protože Ironu máme plno, jako od minulého dílu, když se na to podíváte. Tak jo, jsme našli úplně alfa jeskyni, úplně mega alfa, toto je jako v tom minulém díle, kde jsme prostě... Jako jsme podělili ty moje tři irony. Jinak tady máme 5 urány, ale jsme to taky našli a kdybyste věděli, tak nám můžete prostě napsat, jak z toho urania máme udělat ty urány, jako by ty ingoty. Ty celky, jak prostě máme udělat. No, to prostě nejde. Ani vypisat. No já jsem si prdol dobrý. A pochopitelně, kdybyste tady z tohohle znali nějaký ten tady máš kompáč. A tak různě. Jo, my si musím vykraftit tu betku. A jo, ale my nemáme takovou velmi tolik. Jo, máme. Ježiš, fuj, já jsem si tady prdol. Vítejím u sebe 30 pečených kotů, no tak to je. Přijedno, ale musí být tam ještě jedna vlna. Rozhodli jsme se, že tady v tomhle díle nebudeme vůbec těžit, že budeme něco dělat, aby vás tenhle díl vůbec bavil. Takhle se prohlížují profesionálně čestky. Když se dáte vlnu, tak se to musí dělat i takhle. Jirašku, tak mi napadlo, že bychom si z těch dia mohli udělat enchanting. Že nám určitě navíště z těch dia máme udělat, když tak do toho příštího dílu. Proto si to neuděláme tady. Ale vlna, kde je vlna? No to žádná vlna není. Musíme jít na lov vlny. Ježiši, Dardu, vždyť tam ještě v čestce máš ten železný sword. Tak si ho spoj. Tady vezmu nějaký šípky. Tak už by se měl být skoro plnej. Ruky a vlny. Já jdu zatím vykraftit ty bétky. Samozřejmě zase máme nedostatek dřeva, což je na super normální. Asi, takže bydlíme prostě v džungli a tady toho dřeva je strašně málo. Co mi fakt kradeš něco z té čestě, já mám prostě důležitý věci soukromé. Já
jsem to někdy set, já jsem se jich vzal šípy. Dřevo, potřebuji, jo, tady je nějaký dřevo, yes. Potřebuji šípy. Mám 23 dřeva. Jo, super, já mám 27 šípů. A tady si vezmu, že tady tenhle je jeden. Jo, a jen tak pro informaci, jestli jste to jako kdyby, jestli toho slyšíte, tak já jsem taky trošku nachcípanej, prostě takový nemocný. Jo, no. Jsme zapomněli říct dneska tu začátku. Někdy dášku mám si vycraftit aspoň to ironový obrnko. Aha, aspoň třeba ironový chestplate a ironový gadget, takový ten základní pack. Je takhle. Tak, dobrý, dívej, ještě to iron máme ještě bohatě. Ještě stack 25, pane bože. To víc přece, tam je to ještě víc, ne? Tam mám tady jsou naše pěkulové hodiny, a doufám, že jste si tady vykonali svou potřebu. Tak jo, jinak ten Jarošek, který s náma hraje, já nevím vlastně proč. Že může. No, to je můj syn, no to je jedno, jdeme na to. Víš, jako co vůbec máme? Máme easy hard, nebo co máme na stav hard? Určitě. Takhle, máme normál. Jo, tak to stačí. Normál máme. Tak tady to radši nebudu riskovat, nebo mám. Ne, neriskuj to. Podle mě skočím, hele. Já bych si taky řekl, že asi si, taky věřím, že to skočíš. A jsem si jako jistý. Počkejte, já si vezmu bloky a postavím si taky menší skokánek. Aha. Vy náhodou. To pak určitě skočíme. Tak to skočím. Odsud bychom to už měli 100% skoč, I believe I can fly. Jo, easy. Jarušik se zabil. Aha. Jarušik se zabil, good job. A ty žiješ, že? Mm-hmm. Jo, tam se plazíš. Nech mu ty věci. Tak pojď Jarušu, nech nám píš to po Jurassic 05, ono tě to ke mně portne. Ne, tak ať si portne na tu svoji dít, kde prostě chcíp. OK, tak jsem ztratil tady ironový sword, ztratil. Ne, takže super, Jarošek to zase nubovsky udělal. Ale kdybych tam ten skokánek nepostavil, tak to nedáme. Uh-huh. Tak jo. No tak tak si vycraftí druhý ten ironový meč, to už je poslední, pak si půjdeš pěkně natěžit. Já ty mám kožený bodky a ty Jardovi nedám, pšššš. Uh-huh. Já ty kožený bodky. Ne, ty jsi měl na začátku takový ty, který jsi mi ukradl. Z té čestky přece. Ježiši. Ty jsi teleportnul k sám sobě, to se stalo. Na Jardo, tady máš ty věci. Rášku. Když chceme teda pořádně proskoumovat, tak to se přece nedají takhle prostě boss, jako by chápeš. Tě přes tu čang, kde jsou mobové. Super, že já jsem si teď jako vycraftil poprvé crafting, kde jako proč jsem dostal teprve teď to. To stolařina, to je dřina. Tak, já se taky vycraftím. Tak Jarošku, já tady vycraftím Lačku a Jarouškovi. To nemůžeš zase. On prostě pláče, protože je velký. Dobrá, zničím ten crafting. Jurášku, pojď za mnou, nebo pak se... Náro, tady máš ten ironový sword. Ach, to je super. Ty už máš ironový sword? OK, tak ten máš tu svou sekerku a nějaký to jídlo, co jsi sebe měl. Botky mu nedáme. Tak jo. Takže botky ne. Ne. Na co se ptal? No jestli máme takový tam ten ironový krumpáč, co měl. Trošku tak musíš jít těžit, my půjdeme na výpravu a ty musíš jít těžit, pak si... No ale pak si to nemůžeš vycraftit. No právě, protože my ty naše irony prostě nedáme. Trošku, prosím tě, už nechcípni. Že si ještě jednou chcípne. Dobrý, pohodě. Už to skočil konečně? Jo. Good job, tak jo, tady jsem. Tady na té, tady máte, na. Tady máte, na. Loďka. Jedna loďka, druhá loďka. A jedem za mnou. Pam, param. Jedete? Jo, jedete. Pam, param, param.
jedete doufám se mnou, že jo? Jo? Jo, tady ten, tohle co bych mám moje armor, vidíš to? Já vím, já jsem viděl, že jsem chtěl hnedka jet jako první, že tady se pěkně zastane a podívám se nám a kam potom pojedem. Takže my bychom to mohli vzít vlastně účast tady ježiš! Moře. Ty já se zase všichni musel úplně leknout, že to bylo úplně, what the fuck? On prostě ten zbyt tam stále úplně, drž, a prostě, úplně se to podívá. Já něco udělejte, se dělám, kolik bychom mohli jet, tak mohli bychom jít sem, k těm bažinám. To je loďka. A nebo bychom mohli jet tady do toho moře. Ne, zase. A takhle to nějak ježiš, tak jo, Jurášku, kam pojedem? Kam pojedem, Jurášku? No, cípni už konečně, cípni. Nejstarší vzkrat to na vodě, to je to nejhorší. Kam pojedem? Co máš? OK, já jsem chcíp! OK, what? OK, good job. Nevím vůbec, jak jsem chcíp, ale OK. Teď je na nás dát. Já jsem se už tam teleportnul. Doufám, že to zase je hackerskej. Tak. Napadá. Jsem zase nějak chcíp. Jako teď opravdu prostě nevím vůbec, jak jsem chcíp, jo. Jestli mi ty věci ten Jarda sebere, tak já ho zabiju. Já ti pomáhám ty věci sebrávat, já ti pak všechny vrátím. Ale jako jestli mi sebere on, tak on mě nevrátí, to mi je úplně jasný. Tak máš všechno? Ještě mi zbývá ten meč rubinovej. Už který... máš všechno? Počkej, já se tady podívám, chybím. Takže teď on, jo, počkej, jo, mám všechno. Jo, kromě rozbitýho luku, který se mi právě rozbil. Na flexíku. Mám všechno. Jo, super, takže mám úplně všechno. Teďka mi pochopitelně Jarda ukradl moji loďku, aby se to dalo. A teďka jsem to zase lagnul, takže good job, man. Už jsem to zase odlagnul, takže good job, man. Jasně, jo, ukradl mi tu loďku, všichni mu ukradte tu loďku, že jo. Všichni mi ukradte moji loďku, když jsem na to svoji... To jsou ovce! Máš ovce? Uh-huh. Jasně, já do tu loďku ještě rozbiju, tak taky, super. Takže už se nikam nepojede a už víme, že budeme tady takhle nějak tury tou džunglí. Lala. Super, super den, no. Tak jo, ten sort je dobrý, tenhle ty ovce najdu ráno. Mhm. Tak jo, proto jsem říkal si, těch rubinových si vykraštíme ty meče. Já si tady jenom vymažu tu láskýsk. Smazat. Tak, už tady nemám láskýsk, super, hotovo. Kam pak jste zmizeli? My jsme krali tady u těch ovcí. Tak se na nás podněj. Jadu, pozor! Creeper. Tady vidím cave, kus ironama, takže já tam jdu pěkně do ní. Mm-hmm. Ne, nepůjdu do žádné cavky, my dneska nepůjdeme do žádné cavky. No, do cavky půjdeme v offscreenu. Já si tady dám to, ten, no ty víš co prostě, mm-hmm. Bčko, headka, ten nějakou tady takovou, no takovou tu malou, že jo, cave 4. Šípy zase. Toto. Takže už tady mám to, takže já se jako na vás... Port, no, ne, padej! Miluji vodu, teďka se na vás opravdu musím padnout. Lolak zase. Zase se ty ovce nedají... No, zase lak, protože mlátím do těch ovcí a ono jede, já jsem zabil. Mám z ní vlnu a tam je skeleton! Kam jsi asi zmizel? Okay, teďka se podívám jenom, kde jsme. Takže teďka určitě víme, kam prostě půjdeme, jo? Teďka určitě víme, kam prostě půjdeme. Půjdeme prostě rovno tam. Jo, no víš, proč se ti to seká, počkej. Jo, půjdeme tudy. Takže tady Jurášek se tady musel jenom opravit toho Jaroška, že tady bude... Mě tady musel za chvilku počkat, aby se to Jaroškovi nesekalo, že jo? Pardon, já jsem vlastně... musel na chvilku podejít, tak dobrý. Nebo já jsem to tady komentoval, jsem řekl, co proč si odešel. Dobře. Už jdu za tebou. Jo, sheep, yes. Tam asi vezmu ty nahoře. Teď tu jednu nahoře. Jeden kill, prostě jedna rána, jeden kill.
Mám dvě vlny. Půjdeme tady takhle studik. Tyjo, my jsme teď my jsme v tom, jakoby v tom normál biomu. Uh-huh. Takže tudy určitě půjdem. Jinak podle toho, co tady má být za mody, tak by tady měl být mod, že jste jí třeba měli spawnovat jakože sopky, takový ty, jste viděli v tom FutureCraftu ty, no prostě všim, měl být, je tady úplně stejný mod jako ve FutureCraftu. Je tady mod Biomass of Plenty. Jo, takže byste s tím mělo spawnovat úplně to sami, co ve FutureCraftu. To znamená, že by to mělo být, to znamená, že by tady měla být fialová voda. Super, že? Nevěřím. Piggysek. Jak je? Já vím, co mi chybí. Mně chybí jídlo. Já jsem měl 7 stejků. To je jediné, co mi chybí. Jo a počkat, musíme pochválit kompíka za to, že se neseká. To jo. Teďka je to velice chudý to kompík. Dobře, hodný kompík. Musíme ho pěkně pochválit, jo? Každý like rovná se pochválení kompíka. Rovná se další výpravy. Tak jo, teď tohle je fakt jakože dlouhý. Jakože fakt drsně dlouhý tady ten barý. Já jsem šel tady takhle pro krávy. Ok, tak se potom ještě dám na mě port, protože já tady jdu jakoby dál v tom biomu. Šiškrávo zase zalegano, dobrý. Určitě bude super, až třeba budeme mít nějaký ty letadla, tak můžeme letět docela hodně daleko. Jakože myslím daleko, jakože můžeme letět klidně 600 bloků i víc. To je Jardo, to. Můžeme pořádně proskoumávat. Kompíku. Nalagáme se. Hodný kompík. Dobrá, Juráčku, ty tam zase děláš co? Ty to zase pěkně zdržuješ, my protože tam jsme, teďka jsme u bažin, teďka jsme došli k těm bažinám. A tady zabijím prasata, potřebujeme jídlo. Však já vím, já tady těch prasat asi tak 20. Aha, tak já mám 3. Tady bych se to zase... To musíš jenom napsat, to! Ne, pasem, pigicku. Ne, pigicku. To ne enter to. Proč máš mašnout to? Ale musíš tam nosit takovou tam tu závorku. Ale proč bys se na mě se zase chtěl portovat? Když tam dá teplo, jo, tak toho neportne, tam musí dát celý tvůj nejak. Tak musíš najít Flixíka, protože sofort pláčeš. Flixíku, portni se na to střední dítě. Ať se on portne ke mně, ne? Takže on to neumí, že? Sakra. Jsem si tady hrál portnu se mu k sobě. Aby neplakal. Jsem portnul k sobě, jednoduché. Tak. Musíme si tady udělat pec, aby jsme si to jídlo vypekli. No. Omluvte mě, prosím, chvíli. Jsem tady. Slyšíme se, Jurášku? Jo. Dobře. Ty jsi jako někam plul, nebo? No, já jsem tady, ale tady těším takovou věc. Dobře, já určitě teď mám pěkně schody. Tak, já tady vykraftím pec a vypečeme si jídlo. Tak, myslím, že tady takovýhle proskoumávání toho světa by vás mělo docela hodně bavit, uvidíme. On je právě nevýhoda v tom, že my tady teď nemáme takový ty dobrý biomy, takže proto to není tak záživný. Vlastně máme tady jenom tyhle biomy. A tak podle mě je to furt lepší, když jsme těžili, než bychom těžili, co? Já si myslím, že jo. Tak, už si peču nějaký ty stejky. To si mě ne, to nemáš házet, z toho si vykrátím armor.
To nejde. Jde to. Půjď mi to, dělej. Co? Ne, Rušku, to já tady máš gadgety blátěny. Já jsem to říkal, že z toho jde ukeptit ten. Kolik ti přidali? Zkusil jsem to zase nasadit. Ale já se tady vykeptit armor, to je hustý. Jsem to říkal, to je hustý, že? Jiro! Ale to je pro Jaroška, on teď chcípne hlady. No teďka, to je jedno. Okay. Teďka toho jídla má zase moc. Se podívám na tu minimapu, takže tady, teď když se podívám na tu minimapu, tak tady vidím, že tady obrovský, jakoby taková vlastně vodní plocha. A můžeme prostě plout jednoduše rovno tam, kde se teďka dívám. To by bylo asi nejjednodušší. Jiračku, kam pak jsi zase zmizel? Vždycky někam můžeš tady. Jiračku, neházej to! Můžu. Dej mi to. Nevím, odkud to se pomalí. Já vím, že to můžeš házet. No, já jsem to viděl v tom čarovňáku, teda v čarovňáku. No, to prostě bych víš, čem v tom futurecraftu. Takže teďkon bychom si tady mohli vycraftit asi loďky a odjet, co? Jirašku. No, mohli bychom se prodnout zpátky do baráku. Jak to? Tak se klidně portni. Ty pen neházej, jestli ti v strašně pítváš. Ještě bláto je ků. Každý má rád bláto. Kdo není ků. Bláto je ků. Tak nám to je pěkně bláto. Ofrý jídlo! Bláto. Jaško, aby se to je moje jídlo, jo? Kdyby náhodou měli zkupit něco. No dobře, Jaško, to je taková čorné, aby neplakal, že? Já se zase z toho jenom vycraftím věci, jo? Něčeho tady. Z toho ironu, který jsem tady našel. Cože? Jak to? Jo, jo. Jen tak perfekt. Já ti dám kvalitní, počkej. Tak já ti dám teda ty moje iron věci. Jo? A ty mi dáš třeba nějakou, co máš? A ty mi dáš to jídlo, jo? Bláto ti dám. Ne, jídlo mi dáš. No tak smůla, nic. No tak pak čus, no. Jirošku, čum, co mám? A kolik to bere, pane bože? Ale jaký to má ten? A tak 4 hápka. Oh, to je docela dobrý. Jo, tato. Už si koupáť. Dobrá, jdeme se domů a ukončíme to. Už natačím tak do 3 minut, aby to zase netrvalo tak strašně moc dlouho. Pozor. Hej, jako kdo mi tady hitnul? Jaroušek. Jo? Jaroušek mě tady bude hitovat. Já vím, že ne. Takže doufám, že se nám tady ten hledí vlastně. Ne, můžeme se portnout domů, jo, pak to můžeme. Jo, ale říkám, že to bylo takový prozkoumávání. Tak my si udělali, portneme se domů a pak to ukončíme. Teleportovat na, se napičím baráku. Tak my se jinak v příštím díle se můžeme... Papa, Jaroško! Portni se ještě jednou pískem mě. Sněžka přijde s vrazem suknem k sobě. Tak a tady u toho nedrportálu, a tady u toho nedrportálu to pěkně ukončíme. Se skeletona, co říká. Tak, jo, pojďte se vyspat a tím jako ukončíme tady tenhle díl. Počkej. Tak jo. Jo, dejte mi prosím vás takovou tam tu gumu, kdo má. Já nemám. Ale mám nějaký armor. Já doškol, tam už je postel.
Hello. Tam už je postel. Už tady jsou tři. Hello. Tak pojď si koupat, pojď se vyspat. Anebo... Rošku, dej mi tu gumu, tu postel si nech. Co byl gumu? Tak, ještě se vám pěkně rozloučím tady s tímto krásným armorem, takže si ho okamžitě vezmu. No, všichni musí tak. Jít spát. Okej, pánku, podívej se na mě. Vypadá, že děku. Tak schválně s tobě fungovat, se vyspíme fakt, že jo? Jo! Takže, pojď Urášku tady. No ne, musím to ukončit pěkně u záchodu. Proč tady máme čtyři postele? Tak. Tak pojďte. Takže doufám, že se vám tady tohoto video líbilo. Určitě dejte like. Odběr potěší, napište něco do komentářů a zatím čus! Čusák, busák, autobusák.